Krásný dobrý den, milí posluchači, zdravím i tebe, Lído. Ahoj, Franto. Zdravím i tebe, Aleši. Já vás taky zdravím. Čau, Aleši. Čau, čau. My jsme se tady dneska sešli, aby jsme si popovídali obecně o dogmatismu a než se do toho pustíme, tak vlastně tadyhle jsem hrozně rád, že zase tohle natáčení probíhá, protože vlastně došlo k nějakým nedorozuměním v diskuzi na Facebooku a vlastně chvilku jsem si i myslel, že už Lída natáčet jako nebude chtít, tak jsem si vlastně říkal, jestli ještě bys nechtěla říct něco tadyhle k téhle vlastně situaci, jak to probíhalo, jak jsi to vnímala z tvý strany a vlastně ten důvod, proč jsme se nakonec řekli, pojďme to natočit, protože jsme si říkali, že ten dogmatismus je velice důležitý téma, který je vlastně přítomný v té společnosti a podle mého názoru je součástí vlastně všech těch nedorozumění a potažmo konfliktů, kdy se najednou lidi sporu nechtějí bavit a tak dál, kdy já se na to dívám tak, že ten, kdo se nechce vlastně bavit, tak jednoznačně ukazuje, že je podle mýho jako spíš na té straně toho dogmatismu, protože přesně. Jinak to řešit nejde. Tak jestli to chceš nějak doplnit. Jo, tak to mám jako velkou radost, protože já to vnímám úplně stejně. A hrozně ráda bych teda sdělila, že já se cítím opravdu, že jsem otevřená a hrozně ráda se koukám na věci z různých úhlů. A u tebe, Franto, hrozně často cítím prostě jakoby ten dogmatismus. Takže bych to hrozně ráda obhájila. Takže můj postoj prostě chci rozhodně řešit. No. A ohledně toho, že jsem už prostě s tebou nechtěla ani natáčet, tak mi přišlo, že občas prostě nejsi schopen opravdu jako vidět určitý věci, které jsou zjevné. Takže to bych taky ráda obhájila, tady ten postoj. Že mám pocit, že občas jakoby, když ti člověk chce třeba nějakým způsobem pomoct a podívat se na nějaké věci, takže ty tam prostě už máš nějaký blok a máš tam nějakou prostě jakoby klapku a už nevidíš. Takže to bych chtěla obhájit. Jasně, my jsme si vlastně říkali, že jenom bych zopakoval, že obecně vlastně dáme k dogmatismu, něco k trollingu a pak vlastně ještě trošku dáme stručně to hodnocení, který si teď už trošku jako nastínila a jestli jsem to teda dobře pochopil, tak vlastně tím, že ti přišlo, že vlastně se vůbec nechci na ty věci podívat, tak vlastně si ztratila jako potřebu se o tom dál bavit, protože jsi tom viděla, že to jako nemá žádný přínos, že to jako je zbytečný. Přišlo mi, že si toho prostě nevážíš, že to je jako když hrách na stěnu házíš. Tak. Super. Tak jo, děkuji za to doplnění a já teda nasdílím obrazovku a pojďme do toho. Tak, kde to mám? Tak, mi jenom řekněte, jestli vidíte. Jo, já vidím, super. Ano. Tak pojď do toho klidně, Lída vlastně udělala přípravu. Tady bych zase chtěl jenom vypíchnout, že vlastně jsi snad jediná, ještě vlastně Aleš je taky výborný, tady na tvorbě příprav a teď pár studentů mě nově kontaktovalo. Jinak většina lidí si přípravy nedělá, kolikrát se ani jako nedívá na konkrétní věci, takže tady to bych chtěl vyzdvihnout, že to je taky výborná vlastnost a schopnost udělat vlastně jako přípravu. Takže necháme tě právě, protože jsi vytvořila tu přípravu, vždycky to jako okomentovat jako první a my to vždycky s Alešem eventuálně nějak doplní. Super, tak jo. Tak já přečtu teda. Dogmatismus určitým tvrzením přisuzuje absolutní platnost. Dogma je tvrzení, o kterém se v určitém společenství nepochybuje. Za dogmatickou považujeme každou metafyziku, která by neprovedla kritiku vlastního poznání a předpokladů. Naproti tomu například právo musí vycházet z určitých základních premis, jako je platné a objektivní právo. Takže to znamená, že dogmatický člověk v podstatě nehledá a v podstatě jakoby jenom si potvrzuje své vlastní dogma a svoje vlastní jakoby svoji vlastní bublinu, svůj vlastní rybníček a v tom se chce jako poplácávat a utvrzovat. A toho si všímá hrozně často, takže mě to hrozně zajímá a samozřejmě to reflektuju. Takže určitě o tom se ráda pobavím. Mm-hmm. Teď bych zůstal vlastně v té teoretické asi rovině, aby se to zbytečně jako nerozplizovávalo. A tady s tím jako asi souhlasíme, tam není víceméně co dodat.
Jediný, co bych jako potom, a k tomu se si dál dostanem, jak to teda jako vlastně rozlišit, kdo tady hlavně to tvrzení jakoby splňuje a kdo ne, k tomu právě asi později. Mm-hmm. Aleši? Já bych tady trošičku poukázal ještě na další dva výrazy podobný dogmatismu, který se můžou zaměňovat, a to je dominance nebo autorita. Protože dominantní člověk nemusí být dogmatický a při vykonávání nějaké své činnosti musí být dominantní, musí být prostě je v řídící funkci, definuje to, jakým způsobem se daná práce nebo daný dílo bude nějakým způsobem odvíjet. To neznamená, že je dogmatický. Dogmatický svým postojem nebo tvrzením přisuzuje absolutní platnost. Mm-hmm. To neznamená, že když jsi dominantní, musíš dávat tomu tvrzení absolutní platnost. Stejně tak jako autorita, autoritativní postoj nemusí být vždycky dogmatický. Může být dogmatický, ale nemusí. A tyto tři výrazy se můžou zaměňovat a můžou být špatně pochopeny. No, s tím souhlasím, ale dogmatický člověk v podstatě ani jako nechce diskutovat. To je hlavní, to je docela klíčový. No a nezlob se na mě, já když to vztáhnu k Frantovi, tak rozhodně nemám pocit, že on by nechtěl diskutovat. A Franta chce diskutovat, ale v podstatě, když se dostaneme do určitých situací, tak v podstatě tu diskuzi uzavře, ale jestli se dostaneme k tomu rozboru, té naší komunikace, to bych hrozně ráda. Přesně. Tak je to tam strašně pěkně vidět. A jsou tam i fauly, ale to bych hrozně ráda rozebrala. Až se dostaneme. A teď jenom trošku metodologie z mý strany. Aleš, výborný a skvělý doplnění vlastně rozšíření dalších těch pojmů, protože to je vlastně zpřeslování a zkomplexňování, aby si to člověk mohl lépe osvojit. A metodologie je o tom, že pokud se chceme držet v té teorii, tak bychom v ní měli zůstávat, protože když budeme přeskakovat, tak to nebude tak efektivní a i třeba posluchači, kteří nebudou tak seznámení s tématem, tak se v tom snáž můžou ztratit. A právě potom ten konkrétní rozbor, tak to bude docela náročný téma, taky se na to těším a třeba tam objevíme i něco nového, co třeba jsem přehlížel. Takže tak. Poprosím, zůstaňme tady v té teoretické rovině. Máš Aleš ještě nějaké dodání tady hned k tomu prvnímu? No, to je celý prakticky. Super, tak jedu na další. Takže dogmatismus implikuje pýchu a nadřazenost. Nedogmatické zkoumání premis implikuje zájem o poctivé hledání. O dogmatech se nediskutuje, o premisách je nutné diskutovat. Kdo nevyznává naše dogma, ten je náš nepřítel. Kdo nedogmatické zkoumání premis nevytváří automaticky protivníka, ale prostě jde tam o tu diskuzi a hledání. Mm-hmm. Což jsme v podstatě trošku jenom rozvedli to, co jsme zmínili už na tom předchozím slajdu. Chcete něco dodat? Já bych byl opatrný na to, já třeba často tohle je text z Wikipédie a já zrovna nemám rád dogmatismus z Wikipédie, abych to tak vysvětlil, jo? Protože dogma může být i pro někoho, jestli pocházíme z opice nebo jsme byli stvořeni Bohem. Jo, to dogma může být i v rámci fyzikálních zákonů, i v nějakých věcí, dalších věcí, které nemusí za každou cenu nějakým způsobem být jinak negativní. Už se ta Wikipedie začíná zase stáčet na tu oblast politiky, kde to slovo dogma není dominantní. Jo, není to jakoby směrodatný. No to jo, ale tam je důležitá ta diskuze, že samozřejmě někdo si může myslet, že jsme z opic, někdo si může myslet, že nás stvořil Bůh, ale důležitá diskuze a důležité jsou nějaký vnitřní principy, který prostě fungují. Ale když budeš ve 12. patře paneláku a budeš ti skočit, tak tě budu se snažit zastavit, protože dogmatem bude to, že spadneš na zem a zabiješ. A jsou situace, když se nediskutuje. Kde to dogma je prostě dogma. To je krásný jako doplnění, že tam jsou jako určitý roviny, který by se jako mohly brát, jako že se tam nediskutuje, protože ten daný člověk třeba ubližuje nebo může ubližit sám sobě, nedej bože druhým. Ale tyhle ty jakoby krizové situace si myslím, že většina z nás v životě buď vůbec nezažila, nebo je zažije ojediněle. A v
tom velkém principu bych chtěl jenom poukázat, vypíchnout z toho, že si myslím, že ten lakmusový papírek nebo ta indicie, podle který se to dá jako určit, je, že ten daný člověk není ochotný diskutovat, když je proto prostor, když je proto čas a když ještě přesně vlastně sám tvrdí, že je ten otevřený, je ten hledač pravdy a není dogmatický. Souhlasím s tebou, jenom to ublížování může být taky ne to, že se zabiješ, ale že třeba shodíš celou diskuzi, celý téma. Podívej se, my jsme posledně řešili slovo negoismus a nihilismus. Nihilismus. Já jsem vás špatně slyšel a vy jste mě řekli, že negoismus jste nenašli. Kdybych já chtěl nějakým způsobem do toho vstupovat, tak bych tu diskuzi celou shodil. Já bych dokázal, že negoismus existuje. Ale co by to bylo za diskuzi? Jo, ta diskuze by ztratila absolutně téma. Nakonec já jsem ti poslal nějaký odkaz, kde to slovo prostě bylo definované a tak dále. Sice si myslím, že o tom to taky svoje, ale v daném okamžiku by to bylo poškození diskuze. Jo? To souhlasím. Doplnit, tak to právě potom souvisí s tou metodologií poznání a tvořivosti, kdy vlastně je daný ten cíl a víme, že jakoby diskutovat kdykoliv, hned, o čemkoliv, tak se může taky zašmodrchat a přesně jak ty říkáš, jsou případy, kdy to zhodí tu diskuzi nebo to prodlouží, jak jsme si třeba teď i na této diskuzi řekli, že konkrétní rozbor necháme na potom, možná až na další video a teď se budeme věnovat té teorie. A tím nechtěně vytváříš sebe do pozice dogmata. Jo? Staví se jako dogmatik. Tím, že nechceš diskutovat k tomuhle tématu. Jo? To není dogmatik. Já si nemyslím, že to je tenhle ten případ, protože to není tak, že bych nechtěl diskutovat, to jenom říkám, že pojďme o tom diskutovat tehdy a tehdy, protože to má takovou výhodu. Je otázka, jestli ten daný člověk to nebude chtít vidět a bude si myslet, aha, tak ty nechci diskutovat jakoby vůbec. Ale ten, kdo to chápe, tak tohle nemůže považovat za dogmatismus a nemyslím si, že to jakoby je v té definici, i když chápu, že ty tím chceš naznačit, že někdo to tak může chápat a může si to tak vykládat. Tak, jsem to chtěl naznačit. Ano, přesně tak. Že se to tak může vykládat. Super. Lído, chceš něco doplnit, nebo dává tohle smysl taky? No, já myslím, že můžeme pokračovat, jakože určitě jako tady na tom se nezaseknem. Super. Takže můžu? Takže příklady dogmatických tvrzení, například. A myslím si, jako to jsem tam uvedla jenom prostě pro v podstatě, že to je, vlastně jakoby působí to směšně, jako když člověk jakoby je dogmatický. To se mi prostě vlastně nelíbí. Takže židokřesťanská kultura vznikla pod vodem. To je prostě tvrzení, který samozřejmě najdeme tisíce miliony lidí, který by oponovali a právem. Takže vlastně to nedává smysl, protože to není podepřený jako vyloženě jako žádnýma argumentama, jako nějakýma jo, ale prostě není to, nejsou to platný argumenty, který by mohly celý tohle to vlastně jakoby opravdu jako skutečně jako tvrdit. Potom to židovsko-křesťanské lhání předurčilo fungování naší civilizace. To prostě je přesně jako pokračování rozvádění prostě určitýho dogmatu, který vlastně jako je postavený na falešných premisách. A podvodníci v naší kultuře vzešli ze židokřesťanů, což je taky úplně jakoby nesmyslný prostě, že samozřejmě, že pokud bychom o tom vedli seriózní diskuzi, tak tohle nikdy nemůžeme tvrdit. To jsou prostě dogmatické tvrzení, které jsou prostě směšné, jako z mýho pohledu. Super, děkujeme. A teď Aleš chce zareagovat a pak já zareaguju. Tak, já s tom sundám ruku, kterou jsem zvednul. K tomu. Za prvé, ty pro tebe jsou to směšné argumenty, protože neznáš podklady. To ještě neznamená, že ty podklady neexistují. Já to vnímám úplně stejně. Já nějaký podklady znám. Dokonce jsem se kvůli tomu, abych si tyto věci ověřil, začal učit sumersky. Smrtelně vážně. kde prakticky je do určité míry vysvětlený, jak vzniklo židovství, jak jsme přišli k pojmu Bůh, odkud Bůh pramení, co to je Bůh,
a tak dál. Jo. A pro mě tyhle věci, a zase tohle je sama o sobě téma na hrozně dlouho, který nemá smysl, já to nechci tady teďka rozebírat, protože to je skutečně na celý pořad. Protože máme zůstat v teorii. Ano, jo. Ale prostě tohle to je jeden způsob vnímání. Jestliže někdo je přesvědčený o tom a nějakým způsobem svoji teorii rozvádí, tak to ještě nemusí být za každou věcí dogmaty. Když budu vysvětlovat, proč existuje gravitační síla, budu vysvětlovat na to na jabku, že padá ke středu země a budu to vysvětlovat zleva, zprava, měřit, a nevím, co všechno. Okay. I když ji neuvidíš, tak nejsem dogmatik. Vysvětluju nějaký... Přesně, tohle jako by chtěla podtrhnout, že potřebujeme zjistit principy a vnitřní principy, jo? Nemůžeme se bavit o nějakých takových plácaninách, které prostě se k ničemu nevedou. Ale musíme se zaměřovat na vnitřní principy těch věcí. Teď úplně jakoby odbíháme od té teorie a podle mého názoru ta teorie je o tom, že dogmatismus je, když o nějakém tvrzení se někdo nechce dále bavit. Přesně. A to ve smyslu, že se nechce jakoby podívat, co za tím tvrzením stojí. Mm-hmm. A může být dogmatik i někdo druhej, kdo říká, hele, tohle je dogma a nechce vlastně se podívat na to, aha, sype tam svoje, jako proč to tak není. Což znamená, že tadyhle k těm konkrétním výrokům nemůžeme říct, že to je dogma, protože nevíme, kdo to řek a jestli je ochotný se o tom dál bavit. Což znamená, že tadyhle jakoby slide, který si udělala, tak ve mně evokuje, že vlastně si ten dogmatismus, i když v těch prvních dvou stránkách jsme se jako shodli, tak si ho vykládáš vlastně po svým, respektive, že tam s někým nesouhlasíš a právě proto je to dogma, i když ten daný člověk, třeba například tady víme, že to je od pana Kozáka, takže on o tom diskutuje s kýmkoliv a zrovna je jeden z mála učenců, který je vůbec ochotnej o tom diskutovat, což znamená, že tady je podstatný si tohle z toho uvědomit. Mm-hmm, dobře, Franto, a teďko je důležitý to, že prostě samozřejmě miliony lidí budou oponovat a teďko prostě, když vezmeš tady to do prostě konfrontace, křesťanská kultura vznikla pod vodem, tak samozřejmě miliony lidí ti budou oponovat. A takže to není dogma, protože to neplatí, protože... Ne, zase jsme, teď úplně popíráš ty první dva slajdy a jestli si myslíš, že ne, tak se na to třeba podívej znova, necháme to jakoby na posluchači. Ještě si k tomu něco řekneme, protože já chci k tomu říct to, že tohle tvrzení nemůžeme brát jako za platnou premisu, jo? Jako shodneme se na tom. Ale pozor, žádný tvrzení není jakoby, tohle to totiž vychází z té univerzální pravdy. Univerzální pravda je jenom jedna, my se k ní můžeme přibližovat a vždycky budeme na hony vzdálený od ní, což znamená, že v podstatě žádný tvrzení v té komplexní pravdivosti není vlastně pravda, je jenom nějaký jakoby snaha se přiblížit. Jo. Což znamená, že takhle ke každým premise a vlastně teda, přistupovat. Můžem teda, Franto, říct, že tady to tvrzení je univerzální premisa, platná? Ne, protože žádný tvrzení není univerzální premisa, když Jak to vezmeme do důsledku. My se můžeme jako vždycky jenom nějakou část třeba říct, že je jakoby zatím pravdivější, nebo respektive, že nevíme o žádným jiným výroku, který by byl pravdivější. Jo? A o tom když se teda potom tam platí nějaký univerzální princip, jakože řekneme, že jabko padá dolů, když ho pustíme, tak je to platný nebo ne? Jo, jak říkám, já třeba nevím, nedokážu najít tady na tom výroku třeba něco, co by pravdivý nebylo, nebo respektive jaká část by v toho výroku pravdivá nebyla. Ale teď jsem chtěl spíš poukázat, jo, že univerzálně můžeme dát vedle sebe židokřesťanská kultura vznikla pod vodem a vedle toho můžeme dát výrok, že židokřesťanská kultura vznikla na pravdivém základu. A pak se můžeme bavit o tom, který ten výrok dává větší smysl, který je jakoby pravdivější. Jo, ale tohle to není teď cíl tadyhle z toho, tady té naší diskuze, jakoby jenom osvětlit si, co to ten dogmatismus je. A myslím si, že ten už byl jakoby osvětlený a že to hlavní je člověk o tom ochotný diskutovat. A teď pozor, i diskuze může být jakoby dogmatická. To znamená, že člověk povídá něco, ale ve skutečnosti nediskutuje, nechce se podívat na věci a je vidět, že vlastně furt omílá dokola nějaký svůj pohled na věc. A jinak Aleš chtěl něco doplnit, tak povídej. Aby jsme zase do toho nezamítávali dominanci.
Dřív se tvrdilo, že Země je placatá dominantně a když někdo v takovémhle smyslu řekl, že je kulatá, ať to byl Galileo Galilei nebo kdokoliv jiný, tak to mělo podobný efekt. Jo? Dominance neznamená pravda. To a naopak dogma neznamená, že to musí být lež. I když to někdo použije jako dogma. Tam jde o to, jestli je ochoten o tom diskutovat, ale no přesně, to je jako dominance dogma. Tady to podepisuju, právě tam je důležitá ta diskuze a pokud prostě by to bylo jenom taková přednáška, že prostě tady to bereme jako dogma a s tím se prostě nehne, tak je to už jako samozřejmě implikuje to nepoctivost a faleš. Ano, a na tom jsme se shodli. Ty si potom dodala, no ale tady s tím výrokem milion lidí nebude souhlasit, nebo miliarda, ano. A to je úplně irrelevantní, protože my víme, že většinou drtivá většina lidí nesouhlasí s něčím, čemu nerozumí. Takže to není potřeba jako řešit, zůstaňme u toho. Dobře, ale jako samozřejmě, že je o tom potřeba vést diskuzi, že jo? Přesně tak. A třeba tady zrovna jsme si řekli, že tohle to jsou výroky pana Kozáka, který je ochotný o tom diskutovat, vede o tom diskuzi a jsme si říkali, že někdy bys bylo fajn, kdybys do té diskuze s panem Kozákem. Já bych hrozně ráda jako to domluv, jako to určitě. Přesně domluvíme a pojďme dál, protože si myslím, že... Ještě jako k tomu třeba, kdybychom to třeba rozvedli ještě trošinku víc, tak jako jsou třeba nějaký pohádky, které vznikly už v Egyptě, například jako pohádka, kterou dneska známe jako pod názvem Hrnečku vař, tak vlastně už byla egyptská a vlastně bylo to o tom, že se použil špatně magický nějaký text jako na zastavení toho, aby ten hrneček vařil. No a byla to taková jakoby pohádka tehdy a ta se vlastně překlopila do nějaký naší pohádky dnešní. A řekl bys, že to je teda nápodoba, že to je neplatný, že ta pohádka teda by se měla celá škrtnout, hodit do koše prostě a že to neplatí, že to je prostě nějaký podvod, který je prostě zbytečný. Že se použilo něco, co vlastně jakoby se tradovalo už od starověkého Egypta tisíce let před Kristem. Že se to použilo v jiném kontextu, jenom aby tomu lidi porozuměli třeba jako děti novějšího typu. Já nějak nerozumím, jak to souvisí s tím dogmatem jako takovým. No já to jakoby vztahuju k tomu, že prostě jakoby nápodoba. Jako jo, duch nápodoby, že prostě se tam něco použil, nějaký motiv a z toho titulu se to vlastně na to zaútočilo, že to je vlastně horší. Že pohádka Hrnečku vař je horší, protože vlastně byla použitá z nějakých pramenů, které už jakoby jsou na světě tisíce let zpátky a že by se to mělo teda použít v té původní podobě. Chápu. Tak tady je první věc, kde podle mého ty si vykládáš nebo nerozumíš principu ducha nápodoby, kde jak já ho chápu, tak tam jde o to, že máme nějakou komplexní znalost, komplexní informaci a duch nápodoby dělá to, že si ji povrchně jakoby osvojí a pak ji předává v zmenšením a osekaným jakoby formátu. Proto ten duch nápodoby a proto, co se týče informační jako roviny, je to horší. Není to jako, že by... A pak Kozák teda vychází z nějakých ved, kdy to prostě jakoby zachytil v nějaký době, kdy teda samozřejmě ten duch nápodoby už byl, protože předtím se to nezaznamenávalo na nějaký téma, než co se bavíme my, jo? Takže teď necháme Aleše a pojďme doprojít ty slajdy, pak si dáme to hodnocení, už máme 24 minut a pak půjdeme na to konkrétní rozbor té diskuze a Kozáka do příště, protože to je fakt ještě komplexní. Tohle by mě hrozně zajímalo totiž jakoby rozebrat. Tady to je důležitý podle mě téma. No, no jasně, k tomu se dostaneme. Já budu velmi rychlej. Já k tomu řeknu jednu věc. Židokřesťanství je podvod. Jestliže toto vezmu jako dogma, tak by platilo to a to a to. Ty můžeš vzít jak nějakou myšlenku jako dogma, aby si mohla zpracovávat další informace. Jo? To znamená, nemusí to být podvod, ale já zpracovávám, že by to byl podvod a zpracovávám tu větev dál. Pak se to dá nějakým způsobem, těžko s takovou věcí budeš pracovat, jestli ji nevezmeš jako konstantu. No právě, to je, jako tam je právě velký rozdíl, protože pokud to vezmeš jako konstantu, tak je to dogma. Jo? A když prostě to vezmeš jako jednu z milionů dalších jakoby variant,
Tak je to svobodné přemýšlení. Ale ty chceš zpracovat tuhle konstantu, aby zjistila, k čemu by to dospělo, jestli by byla tohle pravda. No já to beru jako jednu z premis, jo, který jsou otevřený, který nejsou uzavřený. Ale dogma je uzavřená konstanta, která prostě platí a za každou cenu platí. Jo, já to beru jako jednu prostě z možností. No, mám milion dalších věcí postavených a prostě můžu se mezi tím rozhodovat a můžu si přidávat nějaký procenta preferencí. Tomu chápem a teďkon. Pokud to bereš takhle, že dogma je jako něco, co 100% platí, tak si tím stěžuješ život, protože takhle já neberu nic, jak jsem říkal, díky tomu, že chápeme tu pravdu, jakože je nedostižná, tím pádem nemůžeš nic brát, jakože to je něco, o čem se nedá diskutovat, o čem, okay, jak by to mohlo být jinak. A okay, jak teď to právě naznačil, počkej, nech mi domluvit, prosím, jak teďko naznačil Aleš, tak on se snažil poukázat na to, což to je to mozaikové vidění světa, že abychom mohli vůbec skládat věci, tak musíme si říct, aha, tady ten tvrdí něco a je úplně jedno, jestli teď tady kozák, že židokřesťanství je lež, nebo že země je placatá, ale vezmu to jako, že to je teda v úvozovkách pravda, protože jinak se ta mysl tomu neotevře, jinak vlastně vůbec o tom nebude uvažovat, nepustí do těch dalších kroků návazných a tím si vytváříš vlastně tu mozaiku o tom, že... To je ta premisa, to je ta otevřená premisa, kdy tomu prostě necháváš volný ještě průběh, jo? A dogma je vlastně to, že to máš uzavřený jako fixní věc. Přesně, že vlastně tak. Tomu už jakoby nepracuješ dál. Jak jistě víš, tak čím je člověk učenější, tak on má těch premis spoustu, ale vo všech ti dokáže říct, proč jsou blbost a proto mu zůstává jedna, která pak jako někdo by se mohl jako jevit, že ji bere jako dogma, ale on ji tak nebere, nebo respektive může to tak jakoby vypadat, ale kdyby ji tak bral, tak by o tom nechtěl diskutovat a to je přece jako začátek alfa omega. Právě ta diskuze, no, to je právě strašně důležitý. A k tomu se teda pak dostanem. Teďkon tady koukám, jestli pojďme to doprolítnout, ten... tady slide, že ty tady vlastně, super, že, super. Jak já to chápu, jenom jestli můžu říct, tak vlastně ty jsi chtěla ukázat to dogma a teď vlastně se chceš dokázat, že pan Kozák je dogmatik, že ty jeho věci jsou vlastně jako... Teďko chci nevím, říct, že to je úplně směšný, kdyby to prostě člověk udělal z opačné strany, kdyby byl stejně dogmatický jako pan Kozák, tak poukazuju na směšnost těch vlastně těch tvrzení, jo? Takže to mi přijde směšný a přijde mi to jakoby úplně nepodstatný, jo? A že bych jakoby tvrdila. Nauka, kterou šíří pan Kozák, vznikla podvodem. To lhaní pana Kozáka předurčilo fungování jeho stoupenců. Podvodníci v naší kultuře vzešli z Kozákovy školy. To mi přijde úplně absurdní, směšný a prostě úplně lichý. Takže to samozřejmě jsem tam dala jako pro směšnou ukázku dogmatismu, který prostě by byl možný udělat na opačnou stranu. Jo? Že prostě... Hele, zase jsme u toho, že si ten dogmatismus vykládáš furt po sobě a předtím jsme říkali, že jsou ty premisy, to je první věc. Ne, dogmatismus nejsou premisy, to je rozdíl směšný, právě. A to, jako, si tam udělala tenhle slide, je opravdu směšný, na tom se shodneme. Jo, ale právě chci dokázat, že právě ten dogmatismus je směšná záležitost, která vůbec nevede k nějakému poznání. Jo, přesně takhle jsem to chtěla jako uvíct. Ale teď jsme si řekli, že pan Kozák není dogmatisma, jeho výroky nejsou dogmatama. A ty no, to jsme si neřekli, protože jsme o tom nediskutovali. Tam je potřeba ta diskuze. Pan Kozák je ochoten a schopen o těch svých názorech diskutovat. To bych hrozně ráda, jako já bych chtěla. To názory, který já respektuju, já s některýma souhlasím, nesouhlasím, mám na to svůj postoj. Nicméně ho poslouchám z toho důvodu, abych věděl, co si on myslí. To je prostě jeho názor, jeho postoj. Má na něj právo, stejně tak, jako ty máš právo na svůj, ale rozhodně nelze jeho označit za dogmatika. No, jo. Ale jasně, ale v té diskuzi to právě strašně hezky jako se vyplyne. To, já bych o to hrozně stála, jako to jako opravdu vyloženě mám zájem se setkat tak takhle. Jako tomu dojdem, to ale teď... Zajímá a za náboženství mě zajímá od malička, takže o tom mám určitě jako docela dost jako i znalostí. Mimochodem, a teď jde jenom o to, že ty tady vlastně se dva slajdy si věnovala na to, aby si dokázala, že Kozák je dogmatik. Přičemž ne. Podle prvních dvou obecných definic dogmatismu Kozák dogmatik jednoznačně není. A to je teďkon věc, jestli jako jsi ochotná tohle jako vnímat a připustit, že tady minimálně jsi buď tendenční, anebo si ještě něco nechceš připustit. To, že si tu diskuzi s Kozákem dáme, že já doufám, že tomu bude otevřen, to bych ráda, no. Tak je další důkaz, že není dogmatik. Souhlasíš?
No, já bych právě hrozně ráda tu diskuzi nejsi teda jakoby slyšela, že bych si popovídala o těch věcech prostě jako nedogmaticky, hrozně ráda. No, a... že protože jako když člověk má přednášku, tak samozřejmě, když přednášíš, tak si uděláš nějaký jakoby teze a zamícháš tam spoustu věcí a může to být dogmatický, že jo? Takže nejlepší je diskuze. Lido, můžu mít takovou otázku? Kdo je nedogmat podle tebe? Jak nedogmatický člověk je prostě člověk, který má otázky a který si o věcech povídá a prostě dokáže reagovat na otázku odpovědí. Jasně, ale proč musí mít otázky? Může mít přece jasný postoj. On nemusí mít otázky, on může mít jasný postoj, hlavně je ochoten se o něm bavit. No právě, a to je hrozně důležitý. Musí být připravený ho nějakým způsobem, v případě, že ho vyargumentuješ, přepracovat v té své hlavě. Dobře, to můžu brát, že je nedogmatický člověk, když, ale to, že prostě má jednoznačný postoj, jo, třeba, že lidi přišli z Marsu, nebo to je jedno, tak ještě neznamená, že když je ochoten se o tom bavit, že musí být dogmatik. No to já bych hrozně ráda, jako to právě miluju, jako diskuzi miluju. Přijde mi to hrozně důležitý a myslím si, že je to klíč k tomu, aby jsme prostě odhalili, co je dogma a co ne. Prostě. A to je důležitý. Víš, co je zajímavý? Položili jsme, myslím, minimálně dvakrát nebo třikrát otázku, jestli teda pan Kozák je dogmatik, že podle všeho toho té definice dogmatik není a ty furt jednáš a chováš se a chceš vlastně podle mýho do té diskuze jít, abys dokázala, že je dogmatik. Ale pokud to tak není, tak se pletu, jenom jsem to chtěl jako uzavřít pro jako diváky. Pokud teda jakoby něco tvrdíš jakoby s absolutní platností, tak je to dogmatický tvrzení. Pokud teda bychom o tom diskutovali, jakože třeba bychom to naplánovali, ty diskuzi, tak by to bylo hrozně fajn, to bych byla ráda. Což jinými slovy, ty vlastně vůbec nevíš, jestli Kozák diskutuje nebo nediskutuje. Tady třeba, když půjdeme na ten další slide, z čeho vychází židovská křesťanská kultura. Pan Kozák, o tom má napsáno x knížek, ochotný je odpovídat na jakýkoliv otázky, z čeho vychází učení pana Kozáka, to stejný, což znamená, že ty si nevěnoval právě o tom měli čas, bavit právě na té diskuzi, nebo... víš, jakože že to je právě o tom, o té diskuzi, protože já o tom taky mám občas jako docela jakoby načteno, že celý život vlastně mě to zajímá, takže právě to je na tu diskuzi. Máš načteno, ale já se ptám, jestli máš načteno alespoň jednu knihu od pana Kozáka. Pana Kozáka určitě mám načtenýho, mám nějaký knížky tady doma a ještě k tomu ho poslouchám ve videu. Takže tam super, jsem vyšla určitě tak jako 20 rozhovorů. Což znamená, že teda máš i, že rozhovory jsou jedna věc, ty jsou takový přesnější, takže tam můžeš jako mít nějaký jako pasáže, na který by si chtěla přímo reagovat nebo se doptávat, který buď nerozumíš určitě. Nebo nesouhlasíš. Jo? No určitě ráda nějakou přípravu udělám, jako podobnou jako dneska. Výborně, výborně. Tak to je jenom tady k tomu. Myslím si, že všechny otázky jsou v podstatě z toho stejného jako vrecka, nebo... To jsou otázky, které vlastně hledají ty premisy, jo? Že to jsou otázky, které vlastně jakoby ti pomůžou s tím, aby ses jakoby vytyčil nějaký premisy, s kterýma potom můžeš pracovat jako s otevřenýma věcma, jo? A ty jasně, potom zkoumáš. A to je do té diskuze s panem Kozákem. Já to jenom říkám, že tady to vlastně nemusíme řešit, protože už jsme hodně odbíhali od té teorie. Že teď jsme vlastně v jiným konkrétním příkladu, na kterým by se to dalo rozebírat, a to je v podstatě nějaký v podstatě všechno to vychází z toho Kozáka, tady teď koukám manželství pro všechny, to je dejme tomu užívání LSD a podobné věci. Tady to je hrozně zajímavý, právě třeba i jako třeba pan Kozák mluví vždycky o takových jakoby věcech, které jakoby taky různě jakoby slyšíme ve všech rozhovorech, ale ke konkrétním teda jakoby právním úkonům, který se nás jako budou týkat, tak se vlastně nevyjadřuje, tak to by mě hrozně zajímalo právě, co si myslím třeba o takové zákonech. Pana Kozáka tady nemám, říkali jsme, že uděláme přípravu, že půjdeme jako dál, tak spíš jenom, jestli chceš nějak dodat nějaká otázka tady třeba, jestli třeba se netýká trošku i mě, nebo jestli tam není nějaký věci, které se prostě bychom mohli rozebrat jako tady, když už jsme do toho takhle vlezli, protože si myslím, že se blížíme ke konci. No, mně to třeba přijde hrozně důležitý právě poznat, jak ten člověk uvažuje, že jak se dívá na připravované zákony, jak o tom rozvažuje takovej ten základ kolem toho, prostě taková ta logika uvažování kolem takových zásadních věcí právě, které se nás budou týkat, tak to je hrozně důležitý pro to, aby člověk jakoby si udělal ten obrázek za tím, jak ten člověk prostě přemýšlí.
To je klíčový, aby člověk porozuměl tomu člověku druhému. Jo, že... No, to já souhlasím. Mimochodem, tady k tomu já mám i takovou jednu otázku. Proč si myslíš, že natáčím rozhovory o vývoji světonázoru? Já si myslím, Františku, že tě to zajímá, ale vlastně jakoby, potom, jakoby, když dojde na nějakou jakoby, hranici rozlišení, který nerozumíš, který opravdu jakoby, nerozumíš nebo nevidíš, prostě říká se tomu prostě jako, že určitá slepota, tak pak je to hrozně těžký ti to vysvětlit, no. A já se to snažím právě dělat, jako v těch rozhovorech. Super. Samozřejmě asi bys jako souhlasí s tím, že bys měla přesně tadyhle ten argument použít sama na sebe a že vlastně to, jestli někdo něčemu rozumí nebo nerozumí, se dá jednoduše poznat podle toho, jestli to dokáže zopakovat svými slovy. No přesně. A já si myslím, že v těch našich diskuzích jsem tvoje pohledy vždycky dokázal zopakovat svýma slovama. Akorát u tebe už mi to nepřišlo tak jako očividný, ale to zase můžou rozhodnout diváci. Ale Franto, jestli najdeš ten komentář na tom Facebooku, tak já bych ho hrozně ráda rozebral, protože mi to přijde. Právě na tom to uvidíme, do toho se pustíme a tady jsem jenom, to vlastně se týká, že jo, toho komentáře, tyhle ty výroky i tadyhle ta škola jako taková, takže si myslím, že tadyhle to máme jakoby doprobráno, takže já ruším sdílení. A je otázka, jestli... Ale tohle klidně nech, jako tady to na sdílení, jako to si myslím, že bychom mohli jakoby tím uvíst, jako že to je docela důležitý, tady to, co jsem tam připravila, tak ty slajdy prostě určitě jsou důležitý, aby jsme to uvedli tím posluchačům. Já to klidně zase můžu zapnout, jenom jsem se chtěl tady podívat, jestli chceme ještě zmínit třeba, ale ten trolling možná zmíníme i příště, a teď ještě, jestli... I když já si myslím, že to je zbytečný už to tím zamixovávat. Máme 37 minut, takže bych nechal jenom slova na závěr a rozloučení a pak se pustíme do toho konkrétního rozboru. Jestli má asi Aleš nějaké doplnění tady k tomu, psal jsi nějaké poznámky, rozeberem příště. Příště, pustíme to dál. Tak co ty, Lído? No tak já bych to... I ten vůbec, ty moje poznámky bych jako rozebírala ještě hodinu klidně, jo, že já jsem tam jako měla nějaký témata, který jsem si připravila a myslím si, že by to bylo právě i zajímavý rozebrat, jo, že takže záleží na tobě, Franto, jak to vidíš ty, ale já jsem otevřená. Jasně, ale ty rozbory, který tam máš připravený, už byly na konkrétní témata. Dokonce se týkali Kozáka, který tady není, já ho můžu teda nějakým způsobem, myslím si, že... Bylo by to hrozně fajn, protože myslím si, že... Ale říkali jsme si, že jednodušší a ilustrativnější bude rozebrat tu diskuzi pod tím vlastně obrázkem o té škole. Takže tím začneme a když zbyde čas, tak klidně se můžeme pustit do dalšího, buďme struční. Takže děkuju takhle za úvod o tom dogmatismu, kdy teda snad teorie jsme věnovali jenom prvních 10 minut, ale i to další bylo ilustrativní. Takže já se sloučím s vámi i s vámi diváci. Zatím. Ahoj, ahoj. Taky.